dnes si vysvětlíme, co je to inflace, proč se o ní pořád mluví, co ji způsobuje, proč by tě měla zajímat a hlavně, jak se proti ní můžeš bránit. Dáš si dneska kafe za 65 korun? Klidně, ale jen počítej, že stejné kafe bude za 5-10 let stát třeba 150 korun. A pokud tvé peníze nevydělávají alespoň to samé tempo, pila kafe spíše tvoje inflace než ty. V tomhle videu ti do 10 minut ukážu, jak tenhle tichý zloděj vlastně krade tvoje v uvozovkách peníze a jak mu přibouchnou dveře před nosem. Možná ti slovo inflace zní jako slovo z hodin ekonomie. Na střední škole, možná vysoké škole, ale věř mi, že inflace je něco, co ovlivňuje reálně tvůj život dnes, zítra i za 10 let. A pokud s ní nic nehodláš dělat, tak tě bude stát víc peněz, než si myslíš. Představ si, že máš dneska v ruce 1000. Můžeš si za ní třeba nakoupit jídlo na víkend, jenže za rok úplně stejná 1000 ti vystačí třeba jen na nákup na jeden den místo samozřejmě víkendu. A co za 5 let? Možná už to spíš bude jenom na nějakou jednu večeři, možná na oběd. Zjednodušeně řečeno, inflace znamená, že věci v ekonomice se zdražují a tvoje peníze ztrácejí hodnotu. Inflace se většinou udává v procentech. Když ti někdo řekne, že inflace je 10%, znamená to, že průměrné ceny v ekonomice vzrostly o 10% oproti předchozímu roku. Takže pokud si měl na účtu 100 000 korun a nic si s nima nedělal, měl si je na běžném účtu nebo na spořáku, který ti nesl malý procenta a nekoupil si za ně nic, neinvestoval si je, jejich reálná hodnota je o 10% nižší. Jinými slovy, máš stejnou částku, pořád je to třeba 100 000 korun nebo 10 000 korun, ale koupíš si za tyhle stejné peníze o 10% méně. Inflace je takový tichý žrout peněz, neřve, nebliká červeně, nikdo tě na ní neupozorní, samozřejmě s nějakým rozdílem, dokud není extrémně vysoká, jako v posledních letech, kdy byla třeba 10, 12, 13% ročně, tak ano, tam opravdu byla vysoká inflace a všichni o ní mluvili, ale většinou to jsou 3-4% a vlastně potichoučku ti krade tvoji kupní sílu, tvoje peníze. A teď si dáme takový, řekněme v uvozovkách tvrdý chleba, nebo spíše rohlík. V roce 2021 si za jeden obyčejný rohlík zaplatil něco přes 1,9 koruny. Dnes klidně za rohlík zaplatíš i 3 koruny. V některých obchodech dokonce i 3,50. A teď se podrž. To je zdražení o víc než 80% za necelé 4 roky. A přitom se vůbec nic nezměnilo. Rohlík nemá víc gramů, není chutnější a pořád se ti v tašce rozmačkne úplně stejně rychle. Jen tvoje peníze mají menší kupní sílu. A teď si představ, že to není jenom rohlík. Je to úplně všechno. Máslo, káva, benzín, elektřina, školní obědy. Dneska je to pár korun, ale co za 5-10 let? Budeš platit 6 korun za rohlík. Možná více. Možná v podstatě, pokud tvoje peníze neporostou dále, tak tě to jednoduše bude stát velkou část i tvé výplaty. Inflaci ti opravdu pomaličku bude žrát tvůj účet. Teď si pojďme říct, co inflaci vlastně způsobuje. Proč vůbec ceny rostou? Těch důvodů je víc, ale úplně nejčastější příčinou je to, že se do oběhu dostane víc peněz. Když stát potřebuje víc peněz, třeba během kolem pandemie nebo ekonomické krize, centrální banka může v uvozovkách tisknout peníze. A co se stane, když je v oběhu víc peněz, ale stejný počet zboží a služeb? Co se stane? Ceny rostou, protože lidé mají víc peněz, ale nabídka se nezměnila. Peněz je víc, ale věcí ne. No a pokud je peněz více, ale zboží je pořád stejné, bude zboží zdražovat a to samé platí také pro služby, které každý z nás využívá. Druhý častý důvod pro inflaci je ten, že firmám zdraží vstupy. A například elektřina je dražší pro firmu, nebo mzdy, prostě lidi si říkají víc peněz, nebo ropa je dražší a tak dále. A co udělají firmy? Promítnou tyhle vyšší náklady do svých produktů. Takže když benzín zdraží o 20%, projeví se to v dopravě, v ceně potravin, v balících ze e-shopu a to všechno posouvá inflaci nahoru. Firmám prostě zdraží vstupy, no a samozřejmě firma tyhle náklady přenese na nás, na spotřebitele. To posouvá inflaci. No a třetí důvod je takzvaná poptávková inflace. Když se ekonomice daří, lidé mají práci, rostou mzdy, banky dávají prostě levné hypotéky, lidi víc utrácejí.
Obchodníci toho samozřejmě využívají a zvyšují ceny, protože si to trh může dovolit. Takové období jsme v Česku taky měli a bylo to před covidem, pravděpodobně si to pamatuješ. A během pandemie to samé, kdy si mohl běžný člověk vzít hypotéku s úrokovou sazbou méně než 2%. To způsobilo nárůst objemu hypoték. Hypotéka je v podstatě úvěr a úvěr znamená další nové peníze v oběhu, což zvyšuje inflaci. No a pak tu máme ještě vnější šoky, války, pandemie, krize v dodavatelských řetězcích. Ty taky umí inflaci pořádně roztočit. Možná si teďka říkáš, no dobře, ceny rostou, ale vždycky přece rostly. To je přece normální, nebo ne? Jenže pozor, inflace je zásadní problém, pokud se jí nebráníš. Pokud máš peníze na běžném účtu a inflace 10%, zatímco ti banka dá úrok 2%, tak ve skutečnosti každý rok přicházíš o 8% hodnoty. Jo, prostě na spořáku máš 2%, inflace je 10%, přicházíš o 8%. Nenápadně, ale jistě, peníze na spořáku znamenají, že chudneš, ale pomaleji. Znehodnocují se nejen úspory, ale i důchody, platy nebo stipendia. Pokud ti neroste příjem stejně rychle jako ceny, reálně chudneš. Vem si jednoduchý příklad, jo, když to řeknu. Máš dnes na účtu 1 000 000 korun. Jen tak tam leží, neinvestuješ, nezhodnocuješ tyhle peníze. Pokud vezmeme v úvahu dlouhodobý průměr inflace v České republice od roku 1993 do dneška, který činí zhruba 3,8% ročně, pak bude mít tenhle milion za 10 let reálnou hodnotu už jen přibližně 700 000. 300 000 za 10 let prostě vylítlo komínem nebo oknem. A to pozor, aniž bys utratil jedinou korunu, 300 000 z milionu za 10 let máš fuč a to je průměr, může to být daleko horší. Jako třeba v posledních 2 letech, kdy se pohybovala i kolem 15% ročně. To znamená, že z milionu si ztratil 150 000 za rok. Inflace není jen teoretické číslo, je to konkrétní každoroční znehodnocování peněz. A pokud s tím nic neuděláš, přicházíš o reálné peníze, o reálné bohatství, i když je máš stále na účtě a vlastně si neutratil žádnou částku. Počkej, ještě nikam nechoď. Mám pro tebe dárek zdarma. Natočil jsem video, které ukazuje celou moji investiční strategii na rok 2026. Konkrétní sektory, konkrétní postup i přístup, kterým já spravuju přes 350 milionů korun. Stejný systém, díky kterému naši členové dosahují průměrnému zhodnocení 20% ročně. To je dvojnásobek toho, co dělá trh. Odkaz je v popisku, anebo jdi rovnou na web prochytréinvestory.cz, zadáš pár informací a video ti přijde ihned e-mailem.